Po necelých dvou letech byla v Honkově ulici v Hradci Králové dokončena stavba budovy odlehčovací služby. Během letošního jara byl objekt postupně vybavován nábytkem, technikou a specializovaným zdravotnickým zařízením. Samotná stavba včetně vybavení město vyšla na necelých 137 milionů korun včetně DPH. Na stavbu se navíc podařilo získat dotaci v maximální možné výši, která činí téměř 48 milionů korun. Podařilo se postavit budovu, na kterou naše město velmi dlouho čekalo. A nejenom město, ale dá se to personifikovat, kdo na ní čekal. Čekali na ní rodiny, které se starají o své členy, kteří jsou nemocní, kteří jsou nemohoucí a kterým ta péče o ně zabírá obrovské penzum času. Aby si takzvaně oddechli od té péče a věnovali se třeba sami sobě chvíli nějakou. Provozovatelem nové odlehčovací služby, která začne fungovat již od 27. června, bude městská společnost sociální služby města Hradec Králové. Já bych ještě jednou poděkoval především pracovníkům magistrátu, ať to byl odbor hlavního architekta, odbor rozvoje města, odbor sociálních věcí, investiční odbor. Musím říct, že to byla pro mě velice krásná zkušenost vidět všechny úředníky, kteří se do toho aktivně zapojili. Ještě před otevřením byla stavba letos v květnu oceněna cenou Mosty, kterou uděluje Národní rada osob se zdravotním postižením České republiky za mimořádnou aktivitu nebo čin ve prospěch občanů se zdravotním postižením. Prostory budovy jsou plně bezbariérové a uspůsobené nejen vozíčkářům, ale i pro umístění trvale ležících klientů. K dispozici je zde 35 pečovatelských lůžek. Budova byla na náklady města vybavena IT technikou, zahradním, sedacím a kancelářským nábytkem, zdravotnickými lůžky a matracemi. Je zde také speciální zařízení jako například kolejnicový systém na přesun klientů nebo nastavitelná vana s bočním vstupem.